Jej, máme tu další utkání Hockey Ultimate Team. Proti borci s oblíbeným týmem Los Angeles Kings. Tak pojď, vole, Šmíd. Škoda. No, ježiš, no ještě. Dobrý, začátek dobrý. Takže teď dostanu gól. Tak ne, uf, to se divím. Aj. To nebylo dobrý. Až mi to pokryje, vole. A kdyby ne, tak je tam Radko Gudas. Kde je ten puk? Jo. Dobře, ty brďo. Oh shit, vodík. Škoda. Ale to mi vyšlo úplně dokonale, tyjo, ten dík. To se mi líbilo za klíčka. Off, a jo. Vlastně ne, no. Dobře. Třeba jsem prošel, nevím jak. Au. No ale zvedej. Ah. Jo, dobrý, tyjo. Škoda. No tak musíš vzít ten puk, ne, tyjo. Dobře. Ou, ještě. No, tlač tam, vole. Škoda. Dobře, ještě. Ah. Ještě. Ne. Ještě. Bum. Ulet, střílej. Ne. Nešlo to. Zajímavá první třetina zatím. Offside. A nebudu se z toho být, ty vole. Nemám zájem. A to je náš střelec VTF branky. Ježíš Maria, on si takhle lehl, to je škoda. Ještě, no. Ne. Já to tam nenarvu. Já to tam nezastrčím. Sakra, to jsem neměl říkat, zas bude, vole. Zas bude v komentářích, jak nezastrčím, fajre. Kuš. Offside. Skoro. Dobře, a jeď, a seš tam, vole, a pojď. Já. Zkoušel jsem mezi, kde, jo. Zkoušel jsem mezi betony. Kuš. Dobrý. Můžeme vystřídat v klidu. Los, teď si dělám los. Asi Los Angeles, co? Nebo Los Santos, nebo něco takového. Já jsem měl puk mimochodem. Cože, ono to prošlo takhle až. To jsem nečekal, ani já. O'Reilly? Škoda. Dobrý, to mám. Teda dost zvláštně, ale mám to. Mach Leopold. Dobrý. Ale pozor, tam je volnej úplně. Ještě si nepřidával. Dobrý. Leopold zase přišel opuk. Dobrá práce, Gulman. Jo. Dobře zblokované. Expected to lose. To je dobrý název týmu, tyjo. To je dobrý. Mě ukažte jeho šance, no. Tady ty brio, to je škoda. Zase jeho šance. Já ho tam tlačím půlku třetiny. No, třeba, vidíte? A ukážu jeho šance. Další moje šance. To se mi líbilo. 6-4, jo. Hm. Ale ten nástup do utkání byl hodně dobrý. To teda. Dělej, kámo. Hurá.
Dobře. A no, ještě probojuji se. Škoda. Ještě mám. Ah, to bylo možná trošku zbrklý, ale nevadí. Což je ono to, tam jsem nechtěl, já jsem chtěl na modrou. Co to? No dobře, no. Tak jo. Máš štěstí doma na střídačku, mimochodem. Ale ne. To bylo docela odvážný, z mé strany. Pojď, projdeš, vole. Víte, co vám teď řeknu? Já mám obavu, že budu celou dobu offside. Upadni. Že budu celou dobu takhle tlačit jako psychopat, on mi dá jednu haluzovou branku a prohraju. Úplně to vidím. Úplně to vidím, jak živý. Pojď. Jééé, škoda. Ale musíš se zvednout, tyjo, aspoň. Icing. Dobrý bully, mimochodem. To je škoda. No, tam jsem to úplně nemyslel, ale dobrý. Bum. Bum. Yeah. Si ti uvědomuji, že můj komentář se občas... Co dělá? Se občas omezuje na výkřiky BOOM, yeah, a škoda. Ne ono. Ty brďo, ale už. Ještě že tak, ještě že to nespracoval. Ale než. Což je? Pojď. Seš a seš pryč, vole, a backhand forehand a pojď. Neúplně se mi to povedlo. Nepovedlo se mi to úplně podle představ. Huch. On najede takhle do offside. Tak jo, no. Mám pocit, že ho trochu tlačím. Ale ne. Sakra. To už bylo lepší. To je škoda. Ajajaj, já jsem ho minul. Dobře, uf. Čo můj první útok? Docela unavenej. Nelaguj. Což... Co to je do prčic, hochu? Kámo. Fixni si internet. Ty vole, epické slow motion. Jestli to nedělá schválně, frajer. Ty vole. Chytni to pro boha. Dobrý. To nebylo rozumný. To vůbec nebylo... Uf, ale už to jede. Pane sudí, ale tak. No proto. Pane sudí, vyhoďte ho. Prostě ho vyhoďte na tu... Na tu trestnou. Vemte ho a prostě ho mrskněte tam. A nebo je prostě dejte přesilovku. Ale co se otáčíš jak káčat, jo. Jo, to byla střela roku, no. Offside, noob. Dudum. Skoro, no. Ale. Dobrá práce. Pš,
Já, uf. Škoda, už jsem ale myslel, že za ten bok přijdu. Ej brďo. Je to sem. Což je? Ajajaj, ajaj. Uf. Ještě, že jsi vystřelil, tyjo. Já tam jedu do hráče, tyhle. Nechám se takhle sejmout. Bum. Revenge. Ty vole, kde jsou? Cože? Ah! Já jsem labá, to neumím. Dřív mi to šlo víc, teď už vůbec. To byla jaký přesilovka s jednou. Ty vole, já jdu do něj a sub. No skoro jako machač, no. Jo, dobrý, no ještě že tak. Ale tak ty vole. To snad ne. Vystřelím aspoň. Jej! Střela navíc. 0-0. Jo no. Myslím si, že to tak asi odpovídá to skóre, že jo no. Já to říkám prostě, on mi dá jeden gól a já budu mít nulu. To byl pás zase jednou, tyjo. Offside. Omega. Už jsme tady párkrát měli to fazování. No pojď! Ježišmarja, to zkusím číznout, ty vole. Lelkovo zápěstí a nic. A on má stále pouk z nějakého důvodu. Bacha na to. Uf. Pojď, si za ním. To bylo zajímavý. Což je? No dobře. Ty vole, běž do říti. Co chce víc, frajer? No dobrý, no, teď jsem malem dostal branku. Uf. Chytni to. Ven s tím. Ne, ven s tím. Ven s tím. No dobrý, jakovýhle střelí, ty bych chytl možná i já ve zkušenosti. Jo, jasně, ale neber tempu, proč taky, že jo? Ach jo. Teď jsem to dodrbal. Ach jo. No, a je to tady, říkám, ne? Ej, no, tak mi dal branku, no. Skvělý, vole. Proč ne, vole? Co to bylo? Jak mám 10 minut, no, tak třeba. Ty vole, malém offside. Ne, tam ne. Vybojuj puk. Tak, a pásmo. No. Ne, samozřejmě ne, proč by to vzal ten puk, proč by vystřelil vůbec. Bum. No, hlavně se otáčíš takhle blbě. Jsem úplně nemysl... GOL! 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 Hajz! Sice halus, protože jsem to tak vůbec nemyslel, ale gól. Dobře, Sanford. Dobře, tam stál před to bránu. To nebude, vole. Ale ne, běž s lagama do řití. Kolikátej už offside? Co vymýšlí furt? Nechápu.
Nechápu. Mimochodem, vyhrál on vůbec Bully? Zase! Hej, ten člověk normálně má nějaký retardy v tom týmu, nebo nevím už. Co třetí na to 10 offsideů, tyhle? A jeď! Šišmarja, tak hezky jsem to vymyslel! A tolik místa tam bylo. Proč jsem nevystřelil dřív? Ty brďo. To bylo spíš v wrestlingově teď, tyjo. Dobrá práce. Do prdele! A mě se mu sněje už offside, tyjo. Neumí ani nahodit, ty vole, už. Ten Jirka už ani neumí nahodit, to je. No jasně, to jsem se z něj chtěl. To jsem taky... No to si děláš ze mě prdel, mi dá gol, dívat. Je, gol. Dobře tam lehl, uf. Cože, nevím jak. Je to tam nenarvu. To bylo blbý. Může být faul. Oh shit! Já. Chytněte to někdo. Uf. Není to faul. Tak to jsem rád. Ale teď zahrozil dost, no. Teď jako beru. No tak, můj útok byl velice povedený. Bylo zajímavé před bránu. Pojď! Ne, to není čas už. No, jedna, myslím, no. To byl vyrovnaný zápas. Je pravda, že... Teďka ta tyčka, uf. Tak prodloužení, no. Ty vole, nevím jak. Takže... Jo, tak dvakrát vyhrál Bully, no, dobře. Ale běž do prčic. Přesně tak. Co já? Ne, já fakt nevím, co. Já si jsem tam někde podrazil, nebo asi nějak tam, ale... Chujovina. Radko Kunic, nebo co? To znělo hodně divně. Pojď! Vole, pojď! Nejseš rychlejší, ale pojď! Bum! Oh shit. Uf, Holman. Jako za tohle by měl jít ven, ty vole, jako vážně už. Mu rozbiju hubu, už to mám dost. Když to je Nolan, sakra, tak já. Okay. Dobře. To byla zajímavá bitka, že? Ty vole, ještě že to netrefil. No a ještě, že on to netrefil. A zajímavé tě, kdy Bennett a Nolan zmizí. Oh. Teď je tačí, oh, to se musí nechat. On nemůže počkat tu vteřinu. Prostě nemůže. Prostě ne. Ale to je pas, ty vole, taky. A zase offside.
Ne, já už to nebudu komentovat. To je dodrbáno. No ještě že tak. Teď máš šance, no. Do prkna. Zastavte ho. Ne. Dobře. No já jsem to chtěl hodit na to, co vyjíždí zetce. Stresné. No a teďka trošku šance já taky, děkuju. Pojď! Ne, já jsem to měl... Já to ne, já jsem lama. Jirko, odinstaluj to, tyhle. Vlastně já jsem ani neinstaloval na TP4. Dobrý. Oh shit. Jo, jasný. On jde střídat, ten co jde se mnou, to já si srandu. Zkusil jsem Bakera, no. A pojď! Ne. Prostě ne. Já už ani nechci dát tu branku, já to kašlu. Oh. Ještě že tak. No něco se tam nechal. Ach jo. Epické slow-mo. Poslední šance utkání. Ne. Přijdu v opuk. O, gól. Uf. Teď se ve mně normálně postavili všichni svatí. To znělo hodně zvláštně teda, no. Ale je pravda, že v tom prodloužení měl šance teda, no. Tomu musím nechat. Ale teď velice zábavné a velice zajímavé nájezdy. Jej, jak to nepromění, sledujte. První fail. Dobrý, uf. Už se mimochodem nesmí. Mám pocit. Do letošní sezóny to zakázali v NHL-ku. Já jsem měl víc do strany. Ani takhle to nedám. Ach jo. Ne, já fakt ty nájezdy mi nendou. Já dělám strašný blbost. Já nevím, co vymýšlím. Já nevím. Normálně mě by to měli vyrvat z ruky, když jsou nájezdy. Jo, když jdu sám na bránu. Prostě Jirko, ne, teď to přijde někomu jinému. Tak Šmíde, pojď. Ale bylo tam místo, bylo tam místo. Ale musíš trefit zařízení. No, musí trefit zařízení, Šmíd. Už je zpátky, no. Radko Gudas. Dělal úplně zoufalou věc. Promiň, Radko. Já se ti omlouvám do Ameriky. Dobrý. Ou! Oh. A já štěstí pískl. Uf. No nic, já to musím dát, nebo on to fakt jako v jednu chvíli to tam prorve. Proč jsem nemohl vystřelit? Proč ne? Ty, co? Taková prázdná brána tam, ježiš Jirko, zahoď to. Ne. Dobrý. Ale fakt, proč jsem nemohl vystřelit? Já jsem to mačkal a on nic. Ne, tohle nevyšlo. To ani sám nevím, co jsem chtěl vymyslet, jo. Uf. Ale bylo to zábavnější, když chytali proti vám ti hráči, to bylo lepší.
jsem byl moc blízko. Ale já se tam dostanu, jako možná nějaký 10. nebo 15. kolo a já tam budu. Dobrý. To jsem nechtěl udělat ten toe drag, no, takže... tam se jí vleze. Já už, teď už to musím ale fakt dát, teď už jako bez srandy. Já jsem zase byl moc blízko! Už jsem to tam házal na ten backend, že to tam... To je škoda. Na druhou stranu si říkám, že ty moje pokusy jsou přes jenom trošku lepší než ty jeho. Teď už to musím dát, ty vole, teď už je to trapný. Já jsem trapnej. Já normálně bych kdybych udělal supermana, tak vole, ne superman, takže superman shot by byla lepší než tady tohle, co předvádím. To bylo hodně těsný mimochodem. Jo, proč ne, vole. Říkám tak, 15. ser, ne, já jsem začal dělat zase blbosti, ty vole, já se tady snažím o nějaký triky, ty vole. Hele, on to fakt asi dá za chvíli, tak já musím dát gól už. Jirko, zahoď to, vole, fakt už bez prdele zahoď to. Dobrý. Bom bom. Bom bom. Jsem nechtěl mimochodem. Bom bom. Tak dělej, voli. Nebo to byl von? Možná byl von. Já jsem tak překvapil, já jsem mačkal tak jako to jízko, že jsem se možná... Nějak jsem omylem zmáčkli to tlačítko tady, no. Asi se dívám na záznam, jestli jakože fakt to tak bylo blízko. Hele, já to musím proměnit už. Už beze srany. Je to pravda. Pardon. Teď nebo nikdy. A nemusel by to lagovat. Tak radši nikdy, no. No vyhraje, dívejte. To jsou ty nejdelší nájezdy v historii, protože jsme oba neschopní. Oh šus, to bylo těsný. Fakt, my bychom to měli zahodit, my bychom se měli domluvit na remíze, to by bylo lepší. Teďka, teď. Nevím jak, ale. Ukáž? Nevím jak, ty vole. Prosím tě, nedej to, už to ukončeme, už je to trapný. Oba dva se strapňujeme. Jo, dobrý. No tak nejtrapnější nájezdy v historii. Jste měli právě možnost zelenou. A jak zvítězil jsem rád. Byť ty nájezdy, něco bych s nima asi mohl dělat, no ale... Znáte mě, no. To byla škoda. Za tohle se samozřejmě nevylučuje, že jo. Proč taky, vole? Jej, zisk titulu! Prince of Wales? Moving on to up. Aha. Tak co to je? A 4% splněno úspěch. Whole package to nic. No, samozřejmě se to nedá, že jo, podle abecedy. Hello, Mr. President. Tam něco bylo. Jo, to nic. Jo, první pro... Aha, jasně. Tak jo, no.